Pardubický kraj byl vůbec první, který začal s podporou venkovských prodejen. Za 10 let pomohl obecním krámkům částkou téměř 15 milionů korun. O dotaci je rok od roku vyšší zájem. V roce 2018 žádalo o příspěvek 68 prodejen a celkem se investovalo na 2 miliony 700 tisíc korun. Tohle je trošičku protiváha tomu, co víceméně požadují obchodní řetězce a vyžadují, aby zákazník přijel za nimi, ale ne každý si to může dovolit. Na dotaci mají nárok obce nebo místní části do 500 obyvatel. Příspěvek bývá na běžné náklady, na nájem, ale i na potřebné vybavení. Jedna z prodejen, kterou kraj podpořil, se nachází v Sovoluskách. Funguje zde už od roku 1971 a díky příspěvku si mohla dovolit nakoupit základní spotřebiče. Všechny peníze, co získáme, tak zase do obchodu vracíme. Jsme koupili celkem 3 ledničky, kráječ a různý zařízení, které v obchodě je. Kdyby zde prodejna nefungovala, museli by místní dojíždět několik kilometrů i pro obyčejné pečivo. Paní Eva v krámku prodává už 21 let a doufá, že zde bude moci pracovat do důchodu. Místní ji dobře znají. A děláme svačiny, no, tady do továrny, tady v Urbanicích pro MSIM, tady pro Lipanovu, pro družstevníky, nebo kdo co potřebuje. O dotaci na rok 2019 mohou obce začít žádat v průběhu ledna až do 20. února.